Právě pozorujeme pilota padákového kluzáku při celkem běžné a nezrovna výjimečné činnosti. Při kontrolním pohledu si pilot všiml zavlečení vrchlíku a start správně přerušil. Reagoval správně, tak jak se to naučil ve výcviku. Při zpáteční cestě na start pilot cítí, že ho sedačka omezuje v pohybu, proto si rozepne nožní popruhy, aby si výstup ulehčil. Často jsou na frekventovaných startovištích i pomocníci, kteří rádi pomohou s dalším startem, a to i proto, aby se startoviště rychle uvolnila. Krásný den a optimální letové podmínky lákají do vzduchu a není času na zbyt. Přátelé popohání našeho pilota k urychlenému startu. Katastrofa se dala do pohybu. Každý rok zbytečně zahyne několik pilotů jen proto, že si nezapnuli nožní popruhy. Proč pilot včas nerozezná toto nebezpečí? S rozepnutými nožními popruhy není cítit ve fázi vytažení a zrychlení ještě nic nezvyklého. Teprve v okamžiku odpoutání od země vyjede nezapnutá sedačka pilotovi vzhůru k ramenům. Situace je na příkrém svahu nebo za silnějšího větru daleko dramatičtější, než ukazuje náš příklad. Pilot se většinou ocitne tak rychle ve vzduchu, že mu už nezbývá žádný čas na přerušení startu. Tak co? Hodně tě to škrtí pod krkem? Jo. Pilot vyklouzne ze sedačky, paže se nedokrvují, prsní popruh škrtí pod krkem a po pár minutách letu pilot ze sedačky úplně vyklouzne. Jakých hrubých chyb se pilot v tomto případě dopustil? První chybou je, že si z pohodlnosti rozepnul nožní popruhy. Všechny přesky na sedačce musí být buď to úplně rozepnuté, nebo úplně zapnuté. Druhou chybou je, že se pilot nechal popohánět k dalšímu rychlému startu a tím byla snížena jeho koncentrace a opatrnost. Třetí chybou je, že pilot ve spěchu vůbec neprovedl 5bodovou kontrolu, protože byl přesvědčen, že má nožní popruhy ještě stále zapnuté. Jak se dá teď ještě katastrofě zabránit? Jestliže pilot cítí, že není něco v pořádku, musí start okamžitě přerušit. V případě, že není možno start už přerušit, musí se pilot pokusit okamžitě přistát bokem na svahu. Dokonce přistání na strom je daleko menším zlem než vypadnutí ze sedačky. Pokud nelze využít žádný z předchozích způsobů, zůstává poslední šance. Řešením zaletu je výmyk. Pilot zamíří do volného prostoru a vypustí řidičky zcela z rukou. Opře se dlaněmi zezadu o popruhy padákového kluzáku a vyšvihne nohy vzhůru jako při výmyku. Zahákne nohy za popruhy padákového kluzáku a tím odlehčí spodní část sedačky a tu oběma rukama popotáhne vpřed a zasune pod sebe. Usadí se v sedačce a provede případné korekce směru letu a poté zapne nožní popruhy. Ještě jednou si zopakujme 4 nejdůležitější fáze tohoto záchranného manévru. Za prvé, rukama se opřít zezadu o popruhy padákového kluzáku. Ulehčí nám to vyšvihnutí nohou vzhůru a nijak to neovlivní chování padáku. Za druhé, nohy zaháknout za popruhy padáku a odlehčit spodní část sedačky. Za třetí, nyní oběma rukama zasunout sedačku pod sebe. Za čtvrté, zapnout nožní popruhy. Doporučujeme tento manévr vyzkoušet například v tělocvičně. Nepřímé nebezpečí se skrývá také v nevhodném oblečení pilota.
Má-li pilot na sobě dlouhou bundu, není v podstatě vůbec vidět, jsou-li nožní popruhy rozepnuty. Pouze přímá vizuální kontrola nás ujistí, že jsou popruhy správně zapnuty. Výrobci sedaček přišli s řešením, jak zabránit vyklouznutí pilota ze sedačky. Například prsní popruh je řešen tak, že se dá zapnout jen s pomocí vloženého mezikusu. Tento mezikus je úzkým popruhem spojen se spodní částí sedačky a tím zabraňuje vyklouznutí pilota i při nezapnutých nožních popruzích. Toto řešení je sice na úkor pohodlí, ale značně se tím zvýšila bezpečnost. V každém případě není špatné při nákupu nové sedačky zohlednit, je-li vybavena tímto bezpečnostním prvkem. Nejdůležitějším předpokladem pro bezpečný let je a bude odpovědná kontrola vybavení. Začněme předletovou kontrolou, tedy kontrolou počasí, vrchlíku, šňůr, sedačky a záložního padáku. Po prohlídce místa přistání dorazí pilot na místo startu a zkontroluje aktuální vývoj počasí. Po rozložení vrchlíku na zemi zkontroluje jeho neporušenost a stav všech šňůr, včetně šňůr řídících. Dále zkontroluje jehlu záložního padáku. Po zapnutí všech popruhů sedačky připojí pilot popruhy padákového kluzáku do karabin a připojí speed. A teď už následuje 5bodová kontrola. To znamená kontrola pilota, upnutí, šňůr, vrchlíku, větru a prostoru. Kontrolní bod číslo 1. Pilot. Pilot začne kontrolu nožních popruhů a přesvědčí se tahem o jejich správném zapnutí. Led, sníh a písek mohou ovlivnit správnou funkci přezek. To samé platí pro prsní popruh a křížové popruhy. Na závěr pilot zkontroluje připnutí přilby. Kontrolní bod 2. Upnutí. Pilot začne kontrolou správného připojení popruhů padákového kluzáku do karabin a jejich zajištění a pokračuje kontrolou šňůr. Dále zkontroluje správné zapojení speedu a správné uchopení řidiček. Šňůra řízení nesmí být omotána kolem popruhu padákového kluzáku. Totéž samozřejmě provede i na druhé straně. Kontrolní bod 3. Šňůry a vrchlík. Pilot kontroluje volnost šňůr a správné rozložení vrchlíku, volné plnící otvory v náběžné hraně, osa rozloženého vrchlíku je v ose větru. Kontrolní bod 4. Rychlost a směr větru. Pohledem na fléru se pilot přesvědčí o směru a síle větru. Kontrolní bod 5. Volnost letového prostoru. Je třeba se rozhlédnout kolem sebe, za sebe i nad sebe, zda prostor, do kterého se chystáte startovat, je ve všech směrech volný. A na závěr celkové shrnutí. 5bodová kontrola začíná u pilota správně zapnutými nožními a prsním popruhem, křížovými popruhy a upevněním přilby. Dále pilot kontroluje správné připojení popruhů, včetně zajištění karabin, volný chod speedu a řidiček. Při kontrole vrchlíku klade pilot důraz na volnost a neporušenost šňůr, správné rozložení vrchlíku a na to, je-li náběžná hrana volná a nepřehnutá. Dále pilot kontroluje rychlost a směr větru a jako poslední
volnost vzdušného prostoru. Pokud je všechno v pořádku, nestojí už nic v cestě správnému startu. Všem pilotům a pilotkám přejeme mnoho hezkých letů a jen šťastná přistání.